Dneska jsem pro vás vybrala takový krásný vzor, připomínající klásky. Je křížený, ale není vůbec složitý. Počet ok musí být dělitelný 11 plus 4 oka na symetrii a 2 oka krajová. Na ukázku upletu 2 opakování vzorku. To znamená, že naberu 2x 11, to je 22, plus 4 plus 2, to znamená 28 ok. Pro dvojí opakování vzorku jsem nabrala 28 ok. Teď udělám pár řád pružným vzorem. To znamená jedno oko hladce, jedno obratce. Pletla jsem pár řad pružného vzoru. A teď tuhle řadou budeme plést obratce. Krajové oko sejmu. A všechna oka až do konce řady pleteme obratce. Řada obratce je upletená. Otočíme a začneme vyplétat vzorek. Krajové oko sejmu a 4 oka upletu obratce. 1, 2. 4. Teď budou 2 oka hladce. 1, 2. A teď musíme z dalšího oka vyplést 3. Uděláme to takovým způsobem. Protáhnu. Nahodím. A ještě jednou protáhnu. A mám 3 oka. Další oko sejmeme. A zase vypleteme 3 oka. Protáhnu, nahodím, protáhnu. Teď budou 2 oka hladce. 1, 2. Tak toto je jedno opakování vzoru. Pokračujeme 4 oka obratce, 2, 3, 4. Následují 2 oka hladce, 1, 2. A zase vypleteme z tohoto oka 3. To znamená, vpíchnu jehlici, protáhnu hladce, nahodím a mám 3. Další oko jenom sejmu. Další rozpletu na 3. 1, nahodím, 3. Teď budou 2 oka hladce, 4 obratce. 1, 2, 3. Krajové taky obratce.
Práci otočím a pokračuji další řadou. Krajové oko sejmu a upletu 6 ok obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď tady máme 3 upletené očka. Nic si necháme před prací a tyhle 3 oka jenom sejmeme na druhou jehlici. 1, 2, 3. Další oko upleteme obratce. Znovu dáme nit před práci a další 3 oka jenom sejmeme. 1, 2, 3. Teď upleteme 8 ok obratce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A znovu jsme se dostali na 3 nahazované očka. Nic si dáme před práci a 3 oka jenom stáhneme na vedlejší jehlici. 1, 2, 3. Další oko upleteme obratce. A znovu sejmeme na jehlici vedle. 1, 2, 3. 6 ok upleteme obratce. 3, 4, 5, 6 a krajové oko obratce. Otočíme práci. A v téhle řadě už budeme oka křížit. Krajové oko sejmu a upletu 4 oka obratce. 1, 2, 3, 4. Teď budu oka křížit s náklonem vpravo. Já si dávám na pomocnou jehlici. Takže 2 oka si dám za práci na pomocnou jehlici. Tři nahazované oka spletu hladce. Dvě z pomocné jehlice vrátím zpátky a upletu hladce. Tak to je křížení vpravo. Další oko sejmu. A teď budeme křížit vlevo.
Teď si dám 3 oka na pomocnou jehlici před práci. Upletu 2 hladce. Vrátím zpět. A spletu hladce. Tohle bylo křížení vlevo. Teď opletu 4 oka obratce. 1, 2, 3, 4. A znovu budu křížit vpravo. Takže si předělám 2 očka na pomocnou jehlici za práci. Tři oka spletu hladce. Dvě oka s pomocné jehlice vrátím zpět. A upletu hladce. Další oko sejmu. Teď budu křížit vlevo. Sejmu 3 oka na pomocnou jehlici. 2 očka upletu hladce. Vrátím zpět. A spletu hladce. Další 4 upletu obratce. 1, 2, 3, 4 a krajové oko taky obratce. Další řada budou všechna oka obratce. Tak a upleteme si ještě jedno opakování vzorku. Krajové oko sejmu. 4 oka upletu obratce. 1, 2, 3, 4. 2 oka hladce. 1, 2 hladce.
Teď vypleteme z jednoho oka zase tři. Vpíchneme jehlici, protáhneme, nahodíme ještě jednou. A máme tři oka. Nit necháme za prací a další oko jenom sejmeme. Znovu vypleteme tři oka. Vpíchnu, protáhnu, nahodím. Ze zadu vpíchnu, protáhnu. Mám tři očka. Další dvě oka budou hladce. Jedna, dvě. Čtyři oka obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Dvě oka hladce. Jedna, dvě. Z jednoho zase vypleteme tři. Vpíchnu, protáhnu, nahodím. Teď vpíchnu tady takhle zezadu. Protáhnu. A mám tři očka. Nit za práci a tady tohle očko jenom sejmu. Znovu vypleteme tři, protáhnu, nahodím, protáhnu, mám tři očka. Dvě upletu hladce, čtyři obratce, dvě, tři, čtyři a krajové oko obratce. Otočím. Tak. Šest ok obratce. Krajové sejmu a pletu. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Teď si necháme nit před prací. A tři nahazované očka jenom sejmeme na pravou jehlici. Jedna, dvě, tři. Další oko upletu obratce. A další tři zase sejmu, kdy přizímám před prací. Jedna, dvě, tři. Teď pleteme osm ok obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Přízí před prací, tři oka přetáhneme na pravou jehlici. Jedna, dvě, tři, jedno oko obratce, přízi před práci a zase jedna, dvě, tři, přetáhneme a zbývá nám šest ok obratce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět,
6 a krajové oko taky obrace. Další řada je křížení. Krajové oko sejmu a pletu 4 oka obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Teď budu křížit vpravo. Dvě oka si předělám na pomocnou jehlici za práci. Tři nahazované oka upletu hladce. Dvě oka vrátím zpět. A upletu hladce. Jedna, dvě. Další oko jenom sejmu. A teď budu křížit vlevo. To znamená tři oka sejmu na pomocnou jehlici. Dvě oka upletu hladce. Ta tři oka vrátím zpět na levou jehlici. A spletu hladce. Čtyři oka upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři. Křížím oka vpravo. To znamená, dám si na pomocnou jehlici. Dvě oka si dám na pomocnou jehlici. A tři. Spletu hladce. Vrátím zpět. A upletu hladce. Další oko sejmu. Tři oka sejmu na pomocnou jehlici. Dvě upletu hladce. Vrátím zpět. A spletu hladce. Čtyři oka obratce.
okrajové taky obratce. Další řadu upleteme obratce a vzoreček bude takhle pořád pokračovat dál.